Dobrý den, vážení diváci, vážení kamarádi, vážení přátelé, všichni, kteří máte čas a věnujete ho zrovna tomuhle tomu vysílání. Dnes se pustíme do krásného rozboru. Samozřejmě moje otázka zní, jestli operuje BIS na vlastenecké scéně. Já bych se k tomu krátce vyjádřil, protože bude zase spousta lidí říkat, tohle to nechceme, tohle to je špatně. Ale pokud si nalijeme čistého vína a začneme opravdu přemýšlet, proč se nám spoustu věcí nedaří, proč vlastně, když říkáme, že proti nám stojí obrovitánská síla, proč dostáváme, jak se říká lidově, na frak. Je to jednoduché. Pokud bychom přijali i tady tuhle tezi, tak dokážeme možná pochopit, proč se dějí takové věci, jaké se dějí. A zrovna otázka nebo nadpis operuje BIS na vlastenecké scéně si myslím, že je k tomu jasně daná. Pojďme si vysvětlit a přímo vysvětlit, co znamená být agentem BIS. Abyste to pochopili, je třeba se zamyslet a opravdu podívat na to, co se kolem nás děje. Pokud dokážete přemýšlet opravdu normálně, bez nějakých předsudků, tak si myslím, že pro vás tady tohle z toho bude osvěžující. Takže pojďme si to přímo ze stránek BIS přečíst, co vlastně znamená být takovým agentem, kdo se jim může stát a možná, že právě vy zjistíte, nebo teď se vám otevřou oči a možná, že si sami přiřadíte ty jména, které na konci samozřejmě budeme rozebírat, nebo v průběhu. Takže si to pojďme přečíst. Agenti. Agentem dle zákona osobou jednající ve prospěch BIS může být pouze člověk starší 18 let. Nabídnout své služby může aktivně každý občan. V převážně většině případů si ale služba vybírá své spolupracovníky sama. Agent je používán pro sběr informací výhradně z oblasti, kde BIS ze zákona působí. To znamená u nás skoro všude, když si vezmete 18 let a víš, to je skoro všude, je to jasné, protože může jít i o život, tohle to prostě je, ale to, že si služba vybírá tyhle ty lidi sama, neznamená, že si přihlášku nemůžete podat třeba vy. A přihlášku si podle mě může přidat každý občan nad 18 let. No, ale k tomu se vrátíme. Ona si potom vybere z toho, jaký případ, co se děje, v čem budou potřebovat, tak podle těch životopisů, podle těch asi psychotestů či čehokoliv jiného si vyberou podle těch testů, které prodělají. Takhle. Agent je používán pro sběr informací výhradně z oblastí, kde BIS ze zákona působí. Služba má zákonnou povinnost svého agenta chránit před vyzrazením a také před újmou na cti, zdraví a majetku, která by mohla vzniknout v souvislosti s jeho prací pro BIS. K tomu se také vrátíme. Já vám to přečtu celé a potom si to nějak trošku rozpitváme, aby jsme pochopili, o co jde. Agenti poskytující mimořádně cenné, jedinečné informace jsou největším bohatstvím každé zpravodajské služby. Tak, tomu si řekneme něco hned, protože vemte si, že ty lidi, ti agenti z BIS jsou vysláni mezi všechny. Mezi všechny ty lidi a oni sbírají ty informace. Určitě to znáte vy, kteří jste trošku starší ročníky, tak víte, co bylo STB. To je vlastně momentálně nejsrovnatelnější z BIS. Jo? Vy jdete, vezmete si, přijdete k někomu a budete sbírat informace, hele, co se tady děje. Pak ho třeba naprášíte, policie zasáhne, protože zpravodajská služba dá samozřejmě informace dál. A policie koná. Nejenom jedno takové v úvozovkách odsouzení už jsme tady zažili. Těch bonzáků mezi námi je strašná spousta. Strašná spousta. Proto se některým těm lidem nelíbí, že jdeme a chceme jít zákonnou cestou. Jo, pozor na to. Oni potřebují vás naprášit a rozmetat. Ale jdeme dál. Pracovat s agenty, jinými slovy, s osobami jednacími ve prospěch BIS, umožňuje službě zákon nabídnout své služby. Může aktivně každý občan starší 18 let. V drtivé většině případů však žádá o pomoc služba, která si své spolupracovníky samozřejmě sama vybírá. Tohle to opakuju schválně.
abyste věděli, to je na každém z vás. Už pomalinku teď po těchto větách byste si mohli říct, kdo by mohl být, nebo jak to poznáme, že ten člověk je takový nebo makový, že by to mohl být zrovna on. Dostaneme se k tomu, nebojte se. Tady, spolupráce občana s BIS je projevem jeho vztahu k zemi, ve které žije. Je věcí jeho osobní odvahy. To je takové to lákadlo, rozumíte, kdo chce být BIS, jo, ten muž v černém, ten 007, tak je ten odvážný, jo, za mě je to teda magor a taky podpáteřák, bezpáteřní krysa. Jo, ale dobrý, pokud opravdu jdete pro ten národ a nejdete jenom pro vládu, tak je to v pohodě. Ale jak víme, tady je to tak prorostlé, že tady BIS ovládají vládní mafiáni, kteří si tady tohle krásně využívají proto, aby se nestalo to, že se třeba změní systém. Protože tady by dostali, jak se říká, na frak. Takže to je jenom pro to objasnění. Jde o jeho moc ve snaze zamezit aktivitám, které ohrožují bezpečnost, demokracii a ekonomické zájmy státu. O pomoc v boji proti terorismu a organizovanému zločinu. Teď si to trošku zhrňme. Kdyby BIS šlo o dobro, demokratično a tak dále v naší zemi, tak už by přece dávno musela zasáhnout. Z logiky věcí všichni, kteří jste normální, máte selský rozum, a já si myslím, že to je drtivá většina naší populace, naši spoluobčanů, tak víte, že tady se porušuje ústava, všechno, to znamená, že BIS už by dávno přece musela jako začnout něco dělat, ale nedělají nic. To znamená, že pracují opravdu pro systémové hráče, pro vládu, a teď si to pojďme zhrnout dál, nebo přečíst dál. Terorismu, bla, bla, bla. Agenti jsou dobrovolníci, kteří pro službu pracují například z vlasteneckých důvodů, velmi často i proto, že získávají pocit jisté účasti při zvládání a řešení závažných společenských problémů. Tak, tady se pojďme podívat na to, co to vlastně znamená. Jo? Začneme úplně celou tou větičkou. Agenti jsou dobrovolníci, to znamená, to jsme si řekli, to jsou lidi, co se dobrovolně přihlásí. Dobrovolníci jsou také ti, kteří jdou dobrovolně na casting, do pořadu a tak dále. Jo? To máte také ty dobrovolníky, kteří si jdou hrát. To jsou ti herci, komparzisté a tak dále. Je to v každém odvětví. Nicméně, tady k tomuhle z tomu asi mají nejblíž. Ale pro službu pracují například z vlasteneckých důvodů. To jsou ti největší křiklouni. Já jsem vlastenec. Já jsem vlastenec. Rozumíte tomu? Já hájím demokracii. Jo? Chápeme to trošku? Protože, podívejte, já říkám, a my jsme se s Petrem hned distancovali po nějaké době od vlastenecké scény, protože to smrdělo. Smrdělo to úplně nehorázně a je pomalinku s prostým slovem být vlastenec, protože ve chvíli, kdy se podívám na to, kdo zastupuje vlasteneckou scénu na sociálních sítích, tak se mi chce blejt. Opravdu se mi chce blejt. A když si opravdu logicky dáte dohromady kroky, které dělají, tak my říkáme dlouhodobě, tady se někdo snaží strašně něco brzdit. Nesnaží se pomoct. A když si k tomu spojím ty jejich aktivity versus spolky, to jsou jejich majetky vlastně, to máte jako firmy. A oni, agenti a tak dále, policisté samozřejmě mohou být vlastníci spolku a mohou být dokonce předsedové spolku. Můžou dokonce kandidovat ve volbách, ale musí být nezávislí, nezařazení. A tak mi tady něco smrdí. Někdo tady už kolikrát kandidoval a byl jako nezařazený. I když byl třeba chvilku předsedou někde něčeho, no ale ve chvíli, kdy se to stalo z toho politika, no tak z toho musel odejít. Nicméně vrátíme se potom i k prezidentským volbám, protože toto také ukazuje na to, co tady smrdí a co tady napovídá právě zase další tu. A ti lidi jsou většinou egocentrický maniaci a hrozně díky tady tomu, že jsou egocentričtí, tady tohle z toho je prozrazuje. Ale neuvidí to každý, bohužel, protože oni ty scénáře mají předepsané, domlouvají se, je to velká skupina lidí, která prostě tady v tomto hraje, je to tým, který si, já nevím, dělá nějaké svoje školení asi, nebo jo, oni se znají, oni se dopodrobna znají a dělají spolu. Proto říkám, že je to strašně těžké kolikrát rozpoznat, jo, kdo to, ale v 90%
z 90% si myslím, že hovoří tak, aby vás zmátli, to znamená asi pravdu, ale těch 10% vás zatáhne tam, kde oni potřebují. Nicméně pojďme dál, abyste to pochopili. Já doufám, že tady po tomhle tom vysílání pochopíte, co jsou agenti BIS. To nejsou muži v černém, byť by to tak jako mohlo vyznít, ale není to tak, jo. Takže pracují například z vlasteneckých důvodů, velmi často i proto, že získávají pocit jisté účasti při zvládání a řešení závažných společenských problémů. To znamená, vemte si takového sekuritáka v Penny Marketu, třeba, jo. Vemte si, že i z těch komedií a z amerických filmů víte, že takový sekuritáci, a setkáváte se s tím často, nechci se dotknout všech, ale většina takových lidí prostě pracuje tak, že já jsem security, mám na zádech security a teď jsem vlastně šerif, jo, jsem polda, jsem ten, oni by normálně nešli, neudělali by to, ale dělají tady tohle, pokud to nejsou vysloužili policajti, kteří si, jo, do v rentě nebo v něčem ještě přivydělávají, ale většinou mezi nima najdete takové magory, kteří si myslí, že jsou víc než policie, jo, a to jsou právě oni, to jsou ti lidi, co ze sebe dělají policajty, oni jsou idioti, ale ve skutečnosti nemají ani na to, aby byli opravdu uniformovanými policajty, ale je to jejich velký mokrý sen, takhle zvětšinou, nebo tak nějak bych to skloubil, abyste to pochopili. Možná, že to říkám špatně jako pro vás, ale já věřím, že mi pochopíte. Služba nikdy nezískává své spolupracovníky sběrem kompromitujících materiálů, vydíráním nebo vyhrožováním. To znamená, že ta služba si ty lidi nevybírá tak, že si je najde, hele, tebe budu vydírat, ty pro nás budeš dělat. Jo, takhle to nedělají. Jo, to není, že by oni nemohli vyhrožovat a vydírat. Jo, to oni naopak dělají, těli ti agentíci a víme, kteří to jsou. V tomto smyslu jsou jakékoliv násilné donucovací metody nepřijatelné. Spolupráce občana se službou je výhradně věcí jeho dobrovolného rozhodnutí. Dobrovolně půjdu bojovat a dobrovolně se budu snažit zachránit tady tu demokracii a tady ten systém, který tady je, tu naší vládu, protože jsem hrdý agent třeba 007. A tohle z toho už mi napovídá, na některé mi to poukazuje. Já ještě nebudu prozrazovat jména, vy asi víte, o kom bude řeč a dokážete si to spojit. Nicméně pojďme, dočteme si to, ať víme všechno, jo? Občana, který jako osoba jednací ve prospěch BIS pomáhá českému státu, je služba povinna chránit a za žádných okolností nevyzradit jeho identitu. Oni je budou chránit. Zase mi tady naskakuje taková ta myšlenka, taková ta otázka, kdo je jakože nesmrtelný Joey tady v tomhle tom boji proti té, jo, hnusné vládě skorumpované, uvozovkách, jak to dělají, jo. Kdo je ten největší bojovník, kdo už tady prošel, já nevím kolika, v uvozovkách trestními oznámeními a vždycky z toho vyváznul prostě úplně jako langzam, pohodička, jestli v kramfleku jistý, že se mu nic nestane. A věřte mi, Petr byl 14,5 let u policie a jsou věci, i to trestní oznámení, které podal na nás pan Smetana, a my ho samozřejmě doplnili o naše svědecké vypovědi, o to, co jsme ten a jakože, jak se k tomu vyjadřujeme a tak dále. K tomu jsme přidali právě ty věci, kauza Frýdek Místek. To jsou věci, kdy si řeknete, pane bože, to je do nebe volající, jak to, že tohle to nikdo neřeší. Proč zametají ty stopy? Kdo to dělá? No policie musí zamést stopy. Takové věci se většinou hodí pod stůl, protože s tím nechce mít nikdo nic společného. Viděli jste to i teď, když se podávalo to trestní oznámení na pana Bělicu a pana Krkošku a tak dále na policii České republiky. Jak ten policajt reagoval? Policie má zákaz. Oni ten systém musí udržet. Proč mají zákaz? Proč mají zákaz toto řešit? No protože to takhle funguje. Oni prostě proti sobě nepůjdou navzájem. Ten policajt nebude asi riskovat svoji tu a nevěří zatím tomu, že by jsme to mohli otočit. Věřte tomu, že až se podaří otočit tady tenhle ten bordel a bude to k tomu směřovat, tak ti lidé začnou hovořit. Budou si chtít zachránit zadek, ale to je zase polehčující okolnost. Musíme samozřejmě tyto lidi potom jim ukázat, že budeme chránit. Důležité, ať vypovídají. To je to nejdůležitější. Takže pojďme dál. Cti mohla vyskytnout se agenta před újmou na cti, zdraví a majetku, která by mohla vzniknout, tak úkolnost nevyzradit identitu. Stejně tak je služba povinná chránit jeho agenta před újmou na cti, zdraví a majetku. Tak, proto ty spolky, proto tady tyhle ty věci,
Oni si totiž, ti agenti a tak dále, samozřejmě budou a mají ty výhody. Oni si můžou dělat ty svoje budoucnosti, ale ví, že jim nic nehrozí. To znamená, že pokud, dejme tomu, Ivan Smetana, Černohorský a jiní tady tihle kaštánci si nazbírají svoje do svých spolků hromadu peněz a tak dále, tvoří si svoje majetky, tak potom jim to nikdo nemůže vzít, jako jo, oni, a nesmí je nikdo ohrožovat, pozor na to. Tady jdeme dál. Mohla vzniknout souvislosti s prací pro BIS. Ochrana agentů, tedy informačních zdrojů, je také jedním z hlavních limitujících faktorů, které brání zpravodajské službě v otevřenosti před veřejností. Jo, takže zase, ochrana agentů, tedy informačních zdrojů, to jsou informační zdroje, ti agenti, je také jedním z hlavních limitujících faktorů, které brání zpravodajské službě v otevřenosti před veřejností. Oni vám nemohou říct, kdo to je. Byť by vám chtěli říct, hele, tihle hrdinové bojují vlastně doopravdy za to, abyste se měli dobře. Víte, až možná, že víc pochopíte, až se dostaneme k těm prezidentským volbám. Ale já to s dovolením dočtu. Sebemenší a zdánlivě bezvýznamná a nepodstatná zmínka, vyslovená v kontextu určité aktivity či případu, by mohla agenta dekonspirovat a následně ohrozit. Tak oni to vysvětlují, proto vám nemůžou říct nic. I z tohoto důvodu musí BIS ponechávat leckteré spekulace svému osudu a nemůže dát veřejnosti jasnou jednoznačnou odpověď. To znamená, že si myslím, že pokud bychom napsali třeba takovou 106, jo, jestli to je Černohora nebo ten, tak vám prostě neodpoví, nemůžou, mají to zakázáno. Jo, tady tohle to berme, prosím, tak jak to je. To jsou fakta, když máte nějakou tajnou službu, tak očividně nebudete ti, kteří budou v uvozovkách bojovat s otevřenými dveřmi asi, jo, tak oni to nějak berou. Nicméně, dámy a pánové, pojďme se podívat teďka na ty krásné prezidentské volby. Já bych tady do toho nějak nezajel. Díky Julovi Gergemu samozřejmě, který tohle na zeď, tu bisku přímo, tak jsem se na to podíval a začal jsem tak uvažovat a říkám, do prkínka, mi to fakt někoho připomíná. Ale nevěděl jsem vůbec, že něco takového je. Nevěděl jsem, že něco tady je. No nicméně, čím se vyznačují takový blázni, kteří jsou schopni dělat pro bisku pod záštitou toho, jsem, jo, vlastenec. Kdo je vlastně ten vlastenec? Jak oni se poznají? Vlastenec sloužící pro BIS v tomhle tom případě je prostě totální magor, v úvozovkách rovná se asi vlastní zrádce. Takhle byste ho nazvali. Takhle byste ho asi nejspíš nazvali, protože lidé, kteří jdou proti vlastním lidem v zemi, která se z demokratické země řítí do úplné propasti, tak budou hájit a bránit spoluobčané ti samí, kteří by byli schopni za dob STB dělat v STB. Samozřejmě jdeme si ale něco říct. Pojďme si třeba něco říct o těch psychotestech, které dělají. Jak je dělají policisté, jak je dělají vojáci, jak je dělají třeba tíhle pro BIS, nevím, nejsem si jistý, jestli musí dělat psychotesty tito lidé. Ale asi by to bylo, já věřím, že by to bylo dobré, kdyby je dělali, no, ale zase pro vás ten výsledek, abyste pochopili, jaký je. Dámy a pánové, psychotesty pro vstup k policii nebo do armády, myslíte si, že udělá, když udělá člověka, je v armádě, je tam ten nasazený, je ten policista, že je to normální člověk, že to je, určitě byste řekli, ten člověk bude úplně v pohodě. Je to člověk, u kterého se nemusím bát, že by mu zkratovalo jednání. Víte, pravdou je, že ve skutečnosti, víte, co se říká? Odkud lidé utíkají, tam policisté, vojáci vstupují. Když si mi jeden kamarád u armády řekl, hele, Vašku, víš, s těma psychotestama je to takové složitější. Říkám, jak to? No, víš, ty psychotesty jsou dělané tak, že jako projde debil, projde magor. Normální, obyčejný člověk, který má všech pět pohromadě, psychotesty většinou neudělá. A nebo, jo, ale už tam má samozřejmě v záznamu, že dávejme si pozor, není to dobrý voják, nebo nebude to dobrý policista. Z jakého důvodu? No, protože když vám spadne na zem granát, na zem, kde je vás pět, tak si na ten granát lehne opravdový magor, žádný hrdina, ale magor, to udělá idiot.
do prostoru, kde lítají kulky, sviští to tam kulkama, normální zdravý člověk přece půjď sebe záchovy vám říká uteč. Ti lidé do toho jdou. To znamená, tohle z toho jsou svým způsobem magoři. Nechci se dotknout nikoho, ale jako, pokud na to dělám psychotesty, tak musím vědět, že tady tohle z toho není normální. No, ale to je jedno. Jdeme dál. Kandidoval Ivan Smetana na prezidenta, že? To víme všichni. Pojďme si to srovnat. Ivan Smetana. Jo, já vám ho ukážu, abyste věděli, kdo to je, protože někteří lidé opravdu dodnes třeba neví, kdo to je. A neví, že to je ten z toho KTV. Takže si ho tady na chvilku dáme, jo? Abyste věděli. Tady tuhle tu fotku, a to je ironie osudu, fotil Petr Bílý, když byli s Ivanem, myslím, v roce 2022 někde nevím, v Ostravě, nebo někde na nějakém úřadě, nebo na policii, někde prostě byli spolu a fotil to Peťa Bílý. Takže v pohodě, Ivan si cítil důležitě. Podívejte se, první krásný faktor, co má Ivan na sobě, to je ta uniforma, že, kterou on si pořídil, aby mohl chodit na ty akcičky, aby vypadal dobře, jo. Byla ta kandidatura na toho prezidenta. A Ivan Smetana, co nám řekl tady tento pan, já se k tomu vrátím, já vám to ukážu za chvilku znova, ale já bych radši viděl na vás a na sebe takhle. Ivan Smetana kandidoval na prezidenta, to víte, pamatujete si to, jo, všichni, určitě. Ukazoval ty plechovky, jo, a to všechno, to bylo geniální, super. Nicméně tvrdil také ve svých vysíláních a ve svých projevech, že má 19 podpisů od poslanců SPD, že mu chybí pouze jeden. Pamatujete si to? Že 19 podpisů už má. Proto on nezbíral přece ty podpisy. Přitom při té sledovanosti on by těch 50 tisíc nazbíral. A my jsme mu to říkali. Dlouhodobě jsme mu to říkali. Říkám, Ivane, to prčíc, kdy to mám začít sbírat? Jo? Půjdeme sbírat. To jsem mu ještě vyjeřil. Pořád jsem si myslel, že to je opravdu člověk, co nám tady chce pomoct. Jo? A nechtěl. Nevyjadřoval se. Říkal, počkej, já to mám úplně dobře vymyšlené. Pořád to zakecával. No, ale vždycky říkal, a to si pamatuju, vždycky říkal, že byl u policie, byl takový, že může být policajt a kde si, co si. A tak debilně to říkal. Já říkám, do prkínka tak je, není. Říkám, dělá si srandu, asi je to trošku pomatený člověk, od dnešní doby to je trošku složitější, ale jo, tak jsem si to říkal, říkám, dobré, kašlu na to, hlavně, že jdeme dopředu. Nicméně 19 podpisů SPD, on to říkal veřejně. Když něco řeknete, oni se ozývají ti lidé. Ozvou se vám hned ti a ti a ti. To mělo být 19 poslanců. Ty podpisy už měl, říkal. Proč se SPD do dnešního dne nevyjádřila? Proč SPD do dnešního dne neudělala tiskové prohlášení? Řekla, já se distancuju od pana Ivana Smetany. Není pravda, že jsme mu dali tady ty podpisy. Není pravda, že tady to... Protože ti lidé by se měli ozvat, ne? Pokud je to lež. A nebo to měli potvrdit. Ale jeden jediný mu údajně nedal podpis. Strašná blbost. Ten podpis by přece sehnal kdekoliv někde jinde. Nicméně, pojďme si to vysvětlit. Kdyby se to podařilo, kdyby pan Smetana opravdu chtěl jít do té kandidatury a stát se tím kandidátem, který bude mít možnost v těch médiích, protože on toto takhle tvrdil, že chtěl do těch médií, ne? Tak kdyby to tak bylo, tak do toho jde, nechá sbírat i ty podpisy, nechá to udělat tak a těch podpisů by bylo, jo? A on by to profak, jenomže on to zrušil. Tenkrát všichni říkali, no ale proč to udělal? Nikdo tomu nerozuměl. On to nějak tak jenom jednoducho blbostí prostě odmát a dál se k tomu nevyjadřoval. Zakecával to dalšíma věcma, rychle jenom, co o tom nemluví. Víte, jaký je pravý důvod, proč se na to vykašlal? Protože by to prasklo. On nemůže kandidovat. Nemůže doopravdy kandidovat na prezidenta takový člověk, který dělá pro BIS. To nejde. To prostě nejde. Proto dělají ty zapsané spolky. Proto mají tady tohle z toho. Je to vodítko, jsou to peníze, jistý příjem. Takhle fungují. Černohorský. Člověk, na kterého bylo podáno několik trestních oznámení. V úvozovkách největší nepřítel státu z vlastenecké scény, tak on se přece prezentuje. On je ten nejsilnější a největší. Už by ho dávno zavřeli, už by ho dávno zlikvidovali. Víte, tady mi smrdí spoustu věcí. Čermák, Tušl, ti sedí, dva kluci, když se na ně podíváte, mnohdy by lidé řekli hlupáci. Hlupáci, ne, ano, naivní hlupáci, nechali se obalamotit, nechali se nastrkat do něčeho a chudáci to prostě odsrali. Ale udělali daleko míň, než udělal tady ten parazit černohorský. A to je pravda.
To je pravda. To mi nikdo ani z toho spolku Čest, svoboda, respekt nemůže vyvrátit. A pokud svoboda, Čest, svoboda, respekt jsou lidé, kteří budou podporovat i přes tady tohle všechno svého guru Jaru, tak vám říkám jednu věc. Buď se tady opravdu jedná o to, že tady budou třeba ten spolek používat pro šlechtění právě těchto agentů, anebo nevím. Ale určitě to nemá s dobročinností nic co dělat, ale krycí ty budou mít vždycky. Jestli je to pravda, nebo to není pravda, to si musíte zjistit sami. Sami si to musíte převrátit. Jak jsem četl, přímo na stránkách BIS, oni vám to nikdy nepřiznají. Nepřiznají, tož bylo by to, jo, porušení něčeho a prostě by byli v dupě, jak se lidově říká. Nicméně selským postupem, selským rozumem, když si k tomu dojdete, tak zjistíte, že tady tohlensto je pravda. Podívejme se zpětně na tady tohlenstoho člověka. Egocentrický maniak. Už to, že ze sebe dělá policajta jenom při převlíkání se, to máte jako když si chlap bere na sebe dívčí hadry a myslí si, že je žena. Ivan Smetana dlouhodobě jako egocentrický maniak vystupuje, říkala to o něm i samozřejmě paní Rédová, která ho teď potřebovala jako médium. Bůh ví, co tam všechno proběhlo, Bůh ví, jak to tam mezi nima všechno je. Nicméně, pojďme si o něm něco říct. Když už o sobě říká, jo, tady sám si udělal fotku, je Ivan Smetana tajný policista, který měl rozkrýt podvody s LTO, je to jeho mokrá touha, je to touha bonzáka, člověka, který asi fungoval možná i za dob STB, nevím, může se stát, nemusí to tak být, je to moje domněnka. A samozřejmě mám právo se domnívat, tak jak se domnívají někteří. Tohle z toho všechno ukazuje na spoustu věcí. Ta komplexnost, o které jsme si hovořili už několikrát, jako máme roztříštění těch sil, tady máte lidi pro Černohorského, tady máte lidi, co se zajímají o paní Tarabovou, pak tu máte lidi, co se zajímají o pana Zítka, Malého, já nevím koho všechno, dokonce v tom může mít prsty i Netík. Ono by to k tomu také samozřejmě pěkně vypadalo, že ten člověk metrosexuál, když to tak vezmete, plný nenávisti, taky jeden z egocentrických maniaků, když to tak, jestli to tak můžu říct, protože já jsem ho viděl několika při napjatých situacích a dokonce už vyplavávalo na povrch i to jeho, ta agresivita vůči ženám a tak dále. Takže oni jsou svým způsobem prostě vyšinuti. A to je banda lidí, já nevím, kdo všechno tady v tomhle tom je zastrkaný, ale jsou. Jsou. A zrovna tohle to jsou lidi, kde já se domnívám, že jsou to 100% agenti. To jsou lidi, s kterými, když se bavíte se s ním osobně, no nebudu nic říkat ani samozřejmě o Radovi. Jo? Rada to je úplný maniak, co se týká tady toho. Ten by byl nejradši, kdyby mohl lítat letadlem, vyskakovat, jo, a plnit ty těžké úkoly. Oni si představují, že jsou nějaká kriminálka Las Vegas. Dejte si dohromady, poslechněte si a vy, co je znáte opravdu osobně, tak jak já třeba, když jste měli ty možnosti se s nima, tak si to dejte dokupy. Kolikrát jsme chtěli něco dělat, kolikrát už se mohlo něco stát a vždycky od toho odradili, vždycky od těch aktivních věcí, které opravdu lidem mohli otevřít oči, odhodili, brzda, jo, stopka, tady toto ne, to až někdy jindy. Proto Krok za svobodu a mír, když jsem poprvé o něm říkal Ivanu Smetanovi v roce 21, proto mě brzdil, proto říkal, že o tom nebudeme vysílat, že až někdy jindy. Oni si to chtěli hodit do své režie, ale to byla taková velká věc, že potom, když se o tom někdo zmiňoval jako nějaké koulí nebo sněhové nebo něco, tak to stejně ven nevyšlo. Akorát to potřebovali dostat někde, aby mohli říct, to byl náš nápad. To je všechno. Ale já mám důkazy, viděli jste je, já už jsem je předkládal, že Krok za svobodu a mír byla myšlenka z mé hlavy. Samozřejmě věřím, že tady mezi námi v celé republice a věřím, že nejenom u nás, ale i samozřejmě všude. Já jsem se nechal inspirovat Kanadou, akorát jsem si říkal, že v Kanadě mají všetci ty týráky, tohle. A u nás přece jenom jsme chudší kraj, navíc sám jsem nechtěl nikoho táhat někde autem a říkal jsem si, jak daleko pojedem, to, jo, takže půjdem pěšky. Tohle z toho, už jsem toho měl plné zuby a tohle z toho zase, museli hned ukrást, museli hned říct, že já jsem ten zloděj. Tihle lidé vás mezi sebe nepustí.
Pokud se najde někdo, kdo chce něco ukázat, pokud se najde někdo, kdo to chce tady zachránit, tak oni mají za úkol ho eliminovat. Pryč. Odstranit. Proč? To je jednoduché. Protože oni přece hájí tu demokratičnost a jsou ti hrdinové té vlasti. Černohorský, jak dlouho tady funguje? To je asi největší horká hlava. To, a i když se podíváte na ty jeho fotky z dřívějška, jak on se stříhal, ta bundička, on si myslí, že je agent. To je prostě magor. To je normální vyšinutý blázen. Samozřejmě, také jsme si říkali kolikrát, kde on přichází na ty informace. Vemte si, jak on kolikrát sedí v tom autě a povídá. A on vám dokáže ty témata krásně, ale krásně přehazovat. A má to naučené jak básničku. No sakra, aby za ty roky toto nezvlád? Víte, a to nejsou jenom tihle lidé, mezi náma jich je víc a můžou to být i Illumicat. Samozřejmě i mezi nima jsou lidé, kteří můžou pracovat pro BIS. To je opravdu obrostlé. Ale to, že si budeme myslet, že tu nikdo takový není, to je přece hloupost. Oni nikdy vás nenastrčí do ničeho, nikdy nemůžou udělat nic, co by ohrozilo vládu. Neudělají to. Proto vás tlačil pan Černohorský do demonstrací pana Jindřicha Reichla. Dokážete si představit, kdyby vás tlačil do nějakých demonstrací úplně obyčejného člověka? To neuhlídají. Ten dav, ta psychóza davová, která by se tam mohla zvrtnout a strhnout, by byla obrovská. Tohle to jsou všechno akce a věci, které když si představíte, jak jsou, tak zjistíte, že jsou dokonalé. Vy přijdete na takovou agitaci pana Reichla s tím, že budete buřit a budete, já nevím, tam blokovat vládní budovy, dokud vláda neodstoupí. Vy tam jdete s tou myšlenkou. Ale ti řečníci museli být pečlivě vybíraní a museli mít jasný program. Proto třeba i u pana Vrhabla museli být přesně čtené věci z toho papíru. Chápeme se? Málo kdy se mohlo stát, a to se stalo, myslím, Lubomíru Volnému, který chtěl hovořit. A oni ho stopli. Protože Lubomír Volný má v sobě takovéto kouzlo. Víte, on dokázal v poslanecké sněmovně vstanout a dát facku. Flákanec. Pamatujete si Lubošův Flákanec. A to je ono. Dokážete si představit, kdyby tam přišel Lubomír Volný a řekl by, kdyby to byla akce úplně obyčejných lidí, řekl by Flákanec a dáme jim a jo a tohle z toho je třeba. Teď si vemte, že by přišel na mikrofon takový Tomáš Ortel. A vy jste ho viděli. Se mnou ve vysílání byl. A říkal, že pro něj taková demonstrace, kde se prostě nic nestane, ta míru milovná, potichu, nemá smysl a má pravdu. A má sakra pravdu. Ale kdyby takový člověk přišel na takovou akci, na akci obyčejného člověka, který už je opravdu naštvaný, a teď by tam bylo těch 120 tisíc lidí, a Tomáš Ortel by tam tohle to řekl, jako ten rytíř, do toho by zahrála jeho hudba Defenestrace, tak tam bude peklo. A z toho oni mají strach. Proto to musí být řízené. Proto tihle ctí lidé. Proto čest, svoboda, respekt a tady Jiří Černohorský. Už to pochopte. To není, že bych mu záviděl. Já mu nemám co závidět. Hyenismus, vlastizradu a tohle mu nebudu nikdy závidět. Ale pokud chci pochopit, proč nás nepodpoří sběrem podpisů, když v některých těch nahrávkách slyšíte, že je to geniální nápad a mělo by se to udělat. Protože to jsou zase lidé, kteří naletěli Černohorskému, uvěřili, a my jsme to několikrát řekli, že třeba ten program Čest, svoboda, respekt je dobrý. A já jsem řekl, že dokonce i program SPD je dobrý. Spoustu, i plán Česká republika na prvním místě je dobrý. Ale chybí nám zde lidé, kteří by to opravdu chtěli někam dotáhnout. To je prostě hrůza. A vám to nedochází. Vy jste většinou v té euforii, kdy si říkáte, to není možné. Tady ten člověk to s námi přece musí myslet dobře. Teď on pomáhá lidem, nebo já nevím, jo, Smetana přece chodí na ty úřady. Ale to nedělal on. Všimli jste si toho, že to nedělal on? Nejednou nám Ivan Smetana řekl, já pouze držím kameru. A držet kameru může každý.
Na úřadech nejvíc mluvil Alois Hlásenský. Potom tam byl Petr Bíly, Smeták jenom držel kameru. Když už do něčeho šel, tak většinou ne úplně a uhnul. V těch věcech, kdy já jsem to pozoroval, já jsem si říkal, proč on uhnul? Teď už ty úředníky mohl mít na lopatce a on couvnul. Pamatujete si soudce Láznu? Já myslím, že všichni si vzpomenete na kauza soudce Lázna. Podívejte se, co je to za lidi. Ano, to jsou lidi, kteří se nebojí. To jsou lidi, kteří se nebojí udělat něco pro to, aby se obětovali. Zase starý, jo, a viděli jste, že ten člověk ani nevypadal jako soudce. Když jsme u toho. Ten člověk opravdu nevypadal jako soudce. To byl jako člověk někde z nadraží, který přišel, jenom si tam přeskočil, odskočil. To je člověk, který funguje na takové věci. Když si vezmete, kolik lidí nabrali na hygienu v době, kdy se řešili pokuty za roušky, za tohle. Já osobně jsem tady tohle řešil v Ostravě na hygienické stanici. Myslím, že jsem musel ve finále zaplatit 2000 pokutu. Za to, že jsem si dovolil nemít respirátor na policejní služebně v Kopřivnici. Při podávání trestního oznámení na apartheid. Tam s náma byl Ivan Smetana. Ze záhadných důvodů utek. Ze záhadných důvodů člověk, kterého vlastně nám dal dokupy k nám, Ivan Smetana, byl jako jediný, který nedostal pokutu a to byl sepisovat stížnost a to trestní oznámení přímo z policisty nahoře bez respirátoru. Dneska ten člověk samozřejmě se pyšní tím, že má pěknou restauraci v Ostravě. Jak je to možné? Jako jediný nedostal pokutu. Dal ho k nám Ivan Smetana. A co jsem slyšel, tak minulost téhle z té rodiny nebyla nikdy moc nejlepší. Nebavím se o Smetanovi, bavím se o tom, koho na nás nasadil. A ten člověk byl strašně podezřelý. Ale nám to v tu chvíli nedocházelo. My jsme opravdu chtěli bojovat. Já jsem bojoval na komunální bázi, u nás v Kopřivnici. Tady mě také lidé podle toho znají. Mě vůbec nenapadlo, že někdy budu předsedou nebo vůbec v nějaké politickém hnutí nebo něčem. Že pojedu někdy do Prahy a budu mluvit s poslancema. To mě v životě tenkrát nenapadlo. Ale postupem času jsem začal zjišťovat další a další informace. Tak to prostě je. Prostě jsou zde věci, které strašně smrdí. A mě strašně vadí to, že SPD, která strašně bojuje za svoje renomé, strašně bojuje za to, že každou věc se vyvrátí, tak se nevyjádřila. Nevyjádřila se k tomu, když tvrdil Ivan Smetana, největší jeden z dezinformátorů této scény. Nebo této země přece, podle seznamu Valaška a spol. Tak jeden z těchto lidí řekne, že má 19 podpisů od SPD. Jeden mu chybí z 20 poslanců. Ticho. Ticho. A mně by to nedošlo, kdyby Jula Gergé nedal na svoje stránky to s tou biskou. Já jsem si to přečetl a říkám do prkínka, mě to úplně, jak jsem si četl, já vám to přečtu na závěr, nebo to potom ještě jednou celé, úplně naraz a pak si k tomu zase něco ještě řekneme, ale já když jsem to slyšel, tak, nebo jsem si to četl, tak jsem si říkal do prkínka a hned mi tam vyskočili jména, jo, a tak jak vám to říkám, Černohorský, Smetana, Zítko, Mali, Tarabová, Peterková, jo, tihle ti lidé mi tam naskočili jako první. Samozřejmě pak jsem se ptal, a to jsem volal i Petrovi, říkám, Petře, ty jsi to viděl? Ty jsi to četl? Jo, a tak já už to jako delší dobu, jakože on o tom věděl. Že to existuje, nicméně si na to nespomněl. A říkám, no, kdo ti tam vyskočil? Tak se začal smát a říkal, no to samé, co jsi tam napsal někde. Jo, já jsem to si napsal někde do komentáře. A to víte, že já dokážu pochopit to, že lidé milují ty idoly z těch telenovel, já tomu fakt říkám telenovely, jako je třeba Zítko, protože Zítko otevíral oči, Zítko byl takový, ale to byla jejich práce. Dámy a pánové, jejich práce je upoutat vaši pozornost těch lidí, kteří opravdu dokážou prozřít a dokážou se aktivně zapojovat do těchto věcí.
Oni vás musí oslnit, oni vás musí na sebe nabalit, ukázat vám důvěru toho, že vy jste pro ně, nebo oni jsou pro vás tou spásou, tou hlásnou troubou. Vy za nimi půjdete, to znamená, vy se vyhnete těm věcem okolo toho nějakého, jo, že nemusíte řvát za ně, ale stačí, když přijdete a budete hromadně řvát. Potom toužil každý, každý toužil, prostě už toho měl plné zuby jít někde a burcovat to. Jenomže tito lidé v základních segmentech, v základních časových intervalech jsou domluveni, že to stáhnou vždycky do ticha. Oni vás nechají vyřvat, úplně vy to, a pomalu vás psychologicky budou přetahovat na to, že to je vlastně v pořádku. Aby že vlastně v pořádku, jo? První proti němu strašně burcujou. Protože potřebovali nabudit dojem, že pětikolka bude lepší než Babiš. Ale přece tam musí mít ten prst. Vždycky se z toho vykroutili, jo? Ale já bych tomu přece jenom, no ale ten Babiš, to je hrozné. Volme třeba SPD, věděli dopředu, že SPD nemá šanci. Volte tyhle, jo? Volný blok ne, jo? Protože první jsem si s ním podal ruku a pak zase uteču, protože tam ne. Úplně pryč. Úplně vás rostou, úplně vás, já bych to řekl jinak, to nejde, ale rozmrdají. Úplně vám to rozpráší. A najednou všichni víte, co se stane. No všichni zvolí to jediné, co tady bylo, takové to neoznačované. Všichni, ta většina půjde a bude volit to Spolu. To se tenkrát stalo. Vzpomínáte si na to. A volili Spolu tady tu pětikoalici, volili i moji blízcí. Ne já, ne moje žena, jsem volil Volný blok s tím, že půjdu volit SPD a s tím, že jsem dělal pro Manifest. Roznášel jsem letaky. Ale to vůbec nevadí. Prostě většina lidí kolem nás, opravdu, oni se za to stydí někteří, jo? Ale volili to Spolu. Proč? Protože v tom viděli tu slušnost. Oni jako jediní neřvali, oni slibovali, fakt slibovali. A to bylo nádherné slibování po tom všem hnusu, co se tu dělo. Tak to bylo. A Černohorský, to si pamatuju, jako kdyby to bylo včera. Ne, nevěřte politikům, ne, ale jim menší zlo. A takhle, jo? Šup. Přišlo, bylo po volbách. Já jsem vám to říkal, ten hajzl Fialovi, blá. Měsíc předtím řval na Babiše, jaký je to trut, jo? Chápeme to trošičku. Hned potom vám ale říkal, samozřejmě zrušil profil. Ježiš, mě smazali profil, oni ho potrestali, chápete to? Vláda ho potrestala, oni mu zrušili facebookový stránku, profil. To je trest, jej, a ti lidi, pane bože, telenovely, kde mi to budem sledovat? Pane bože, Ježiš Maria, tak to prostě funguje, fanoušci, rozumíte mi? Tak to je, nebuďme hloupí. A co se stalo pak? Obrovitánská kampaň proti Fialovi, jenomže furt uvažovali, kdo to převezme. Museli vymodelovat tu superstar, která se pomůže a uklidní to tvrdé jádro těch lidí, kteří už toho mají plné zuby. Samozřejmě Fiala má za úkol rozbít, úplně totálně nás dotlačit k euru, úplně nás dotlačit ke všemu. Tohle je plán, ale do toho ještě musíme dostat masáž z té druhé strany, aby se nepodařilo prozřít a třeba změnit systém. Zastavit je, jo? Nazvíme to tak, aby se nepodařilo je zastavit. Tak samozřejmě budu dělat všechno pro to. A aby to fungovalo, tak vás musí oblbovat. Odvracet od těch aktivních věcí, které opravdu dokážou něco změnit. Nic z toho, co ti to lidé dělají, nic aktivně nezmění. To, že vám natočí video z úřadu a ukáže vám, hele, ten úředník si rypal v nose a pak to snědl, no tak to je asi zajímavé a určitě to pomůže změnit systém a určitě to pomůže zachránit Českou republiku. Jo, jasně. Věřím, že tomu někdo z vás může věřit, ale já tomu prostě nevěřím a já jim to nežeru. Krok další, co tu máme, nejenom tady takové videa, mají tady demonstrace. No jasně, demonstrace vždycky něco zvládly. Vždycky to zařídili, určitě. Jo. Mají tady za úkol řešit, hele, Zítko se rozpad s Malým. Oni udělali to. Jo, lidi, jo, Jirka má pravdu. Ne, ten má pravdu. Ne, my máme radši to hodlenstvo. Vy řešíte úplný hovadiny. Samozřejmě práce BIS se daří. Ano, lidé jsou hloupí. To je pravda.
Od přírody jsou lidé prostě hloupí. Opice mají víc IQ než my, protože ta opice ví, že si ten banán může hloupat, ale hlavně ví, že ho musí sežrat. Jo, to prostě je. A my jsme manipulovatelní a vidíme to, dokazuje se to. Nicméně, oproti opicím, samozřejmě máme něco navíc. My se můžeme učit. Učit se fakt jakože hodně. Přemýšlíme. Hodně přemýšlíme. Takže my se z toho můžeme dostat. Reichl, ano, je podvodník, ale jaký? Reichl je člověk, který má nahradit asi úkol být takovéto Bčko Babiše. Když by se nahoru něco posralo, tak tady je prostě Reichl. Reichl fungoval v Trikoloře. Trikolora už nikoho nebavila. Hlavně Majerová. Majerová už byla profláklá. Někdo říká, že je to srdcervná dáma, já ji znám trošku jinak. Pro mě to prostě není žádná dámička, pro mě je to baba, která štěká desi tvrdě jenom za prachama. Zase nemusíte souhlasit, je to vaše věc, je to váš úhel pohledu, já to vidím takhle. Tečka. Trikolora už byla profláklá manifestem tím. Bůh ví, kdo ji vůbec složil, kdo už za ní stál tenkrát. Nechci to rozmazávat. Reichl tam neměl šanci. Prostě Trikolora, tady ty straničkoni zjistili, že to nemá šanci. Chcípl pes neměl šanci. Víte proč? Už jenom ten název Chcípl pes. Pes, tohle, hospody, podvody s hospodama. Jo, tam bylo moc, rychle to na ně nasypali. Věděli, že to je úplně, úplně pryč. Teď vytvořili stranu pro. Nebudu mluvit o straně SRO, kterou, nebo SRO, co tedy s tím ten Kalousek vyskočil teď, jo. Ale pro. Strana pro. Jenom, aby jsme věděli. To je taková ta naděje pro všechny ty lidi, aby ty hlasy těch nasraných voličů vlastně přišly k tomu, kdo to tady všechno odsral, nebo odstartoval. Tak Babišovi. Chápeme se. Když se toto podaří, tak mají na úplnou vládu, úplnou moc. Protože pěti demolice, říkejte tomu, jak chcete, můžeme tomu říkat 9 koalice, 10 demolice, protože tam je i KSČ a tak dále. To je jedna skvadra. Vadí vám tady Aspen Institut? Tak nevím, jak se jmenuje ten institut, ve kterém jsou všichni tito parchanti. A všichni tito lidé, kteří už tam byli a jsou tady v tomto zaangažovaní, tak jedou jednu vlnu a ten plán je dokonalý. Ten plán je opravdu dokonalý. Majstrštych, co se týče politické scény v České republice. Ale nepočítali s tím, že by lidé mohli přijít opravdu se svojím hnutím nebo svojí stranou. Proto i takový Vrábel je schopný lhát v přímém přenose, když si pustí svůj živák a říct, já jsem v životě nevěděl, že tady nějaké hnutí referendum. Dámy a pánové, další nastrčený policajt. Proto ho budou lidé, nebo agent, jo, oni nejsou policajti, ale agent. Proto je tihlensti lidé chrání. Proto mají tak krásně otevřené dveře všude. Samozřejmě musí je, jo, jakože sekec mazec. Přijde Reichl, pomůže, jo, zadarmo. Hovno zadarmo a za tu euforii těch lidí, to je reklama, placená reklama, zadarmo, jo. Takže takhle to funguje. Nicméně zamyslete se tady nad tímhle s tím, protože pokud tady tohle z toho nepochopíte, tak se nikdy nikam dál nedostanete. Vždycky najdete jenom někoho, třeba na Facebooku, nebo na YouTube, nebo kdekoliv to budete sledovat. Najdete vždycky jenom někoho, kdo vám zrovna teď bude mluvit z duše. Zrovna teď najdete někoho, kdo vám teď se bude líbit. Proto my říkáme, nevěřte nikdy ani nám. Nevěřte nám na 100%. Hlídejte nás. Můžete věřit myšlence, kterou sem dáváme. Pojďme se aktivně, hlavně sami za sebe. Hlavně každý sám za sebe. Pojďme stanout a pojďme něco udělat. Když chci pomoct a máte tady i třeba čistou účtu pod náma, můžu pomoct i takhle. Jo, nebo v popisku jsou čistá účtu. Můžu pomoct i takhle, ale nesmím nikdy zapomenout na to, že jsem to udělal. Nesmím zapomenout na to, proč jsem to udělal. A jít za tím. Neposílejte peníze nebo nějaké dary mně nebo Petrovi s tím, že nám chcete udělat jakože dobře, hele, ten kluk dobře mluví. Musíte věřit té myšlence. Pokud začnete věřit té myšlence, a je to i vaše myšlenka, tak jste dobře na tom v tom, že chcete žít tu změnu. My víme, že tu je spoustu věcí špatně. My víme, že tady zákony nefungují. Toto všechno víme a v tom se shodneme.
Ale nikdo tady nepřišel s řešením, jak ty zákony zachránit, jak je dodržovat. Většina lidí hned po poslouchání těchto idolů začnou říkat, vláda musí vyletět oknem. Ne, nesmí. My nesmíme být agresivní. Můžeme v době, kdy to bude zákonné, to znamená vyhlášení článku 23, podpora z řad států OSN a tak dále a tak dále. My to přece chceme. My chceme dodržovat zákon. My chceme, aby zákon platil. Teď i potom. Ale ten zákon musí být rovný pro všechny. Pokud si budeme myslet, že pro nás teď ten zákon neplatí, otočíme to a využijeme toho a budeme se s nima prát, tak prohrajeme. Neprohrajeme to, kdyby nás bylo víc, oni můžou dostat. Můžou, jak se říká, nabančeno, můžou dostat, jak se říká, nevím, világoš. Ale ta myšlenka umře. Tímhle s tím zabijeme tu myšlenku. Myšlenku slušného života. Myšlenku toho lepšího zítřku, toho lepšího života pro nás, pro všechny, pro naše děti. To je to, co tím zabijeme. Takže vás, já vím, že to není populární, já vím, že to nezní hezky. Ale můžu do toho dát tu gráci, můžu do toho začít řvát, jestli se vám to bude víc líbit. Můžu říct tady a půjdeme, uděláme, ano, ale uděláme defenestraci 21. století. Naší českou defenestraci 21. století, to znamená zákoně. Zákoně, my nejsme neandertálci. My to dokážeme. My se na to dokážeme poskládat. Když se dokážeme poskládat na kdejakou kravinu, tak dokážeme udělat i tohle. A nevěřím tomu, že spousta, víte co, nejkrásnější je, už mě zase vyhazují. Nejkrásnější tady na tomhle tom je, že spousta peněz, které jste viděli třeba na Tomáška nebo na vrtulník, jo, tak jsou vlastně z řad těchto lidí, kteří proti kterým vlastně bojujeme. Nejsou to ti občané, ale jsou to ti oligarchové. Ti, kteří mají nazbíráno, rozumíte? A mají ty peníze od vás, ode mě, od tam těch všech, protože už je v korytech ukradli. Takže nebuďme hloupí a opravdu si dávejme pozor. Já si dovolím přečíst ještě jednou tu zprávu, nebo to, co najdete všichni na stránkách BIS, jo? Aby jsme vlastně k tomu došli zase. Přečteme si to, pak si řekneme ještě nějaký malý zbyteček k tomu a půjdeme dál. Takže, samozřejmě www.bis.cz. Agenti. Agentem dle zákona osobou jednající ve prospěch BIS může být pouze člověk starší 18 let. Nabídnout své služby může aktivně každý občan, převážně většině případů si ale služba vybírá své spolupracovníky sama. Agent je používán pro sběr informací výhradně z oblasti, kde BIS ze zákona působí. Služba má zákonnou povinnost svého agenta chránit před vyzrazením a také před újmou na cti, zdraví a majetku, která by mohla vzniknout v souvislosti s jeho prací pro BIS. Agenti poskytující mimořádně cenné jedinečné informace jsou největším bohatstvím každé zpravodajské služby. Prostě bonzák je vždycky největší poklad. Pracovat s agenty, jinými slovy s osobami jednajícími ve prospěch BIS, umožňuje službě zákon. Nabídnout své služby může aktivně každý občan starší 18 let. V drtivé většině případů však žádá o pomoc služba, která si své spolupracovníky sama vybírá. Základním předpokladem je, aby agent poskytoval poznatky, o které má služba zájem. Vždy jde o informace z oblasti, kde služba se ze zákona působí. Spolupráce občana s BIS je projevem jeho vztahu k zemi, ve které žije. Je věcí jeho osobní odvahy. Osobní odvaha. Černohora to tak rád říká, že? Odvaha. Osobní. já jsem si to nemohl odpustit. Jo? Jde o jeho pomoc ve snaze zamezit aktivitám. Já prostě, když si čtu tady tuhle větu, to bylo hned první, kde jsem hned řekl tyho černohorský. Jo? Znova to přečtu. Spolupráce občana s BIS je projevem jeho vztahu k zemi, ve které žije. Je věcí jeho osobní odvahy. Toto je úplně prostě, já ho tam prostě vidím. Jde o jeho pomoc ve snaze zamezit aktivitám, které ohrožují bezpečnost, demokracii a ekonomické zájmy státu. O pomoc v boji proti terorismu a organizovanému zločinu. Agenti jsou dobrovolníci, kteří pro službu pracují například z vlasteneckých důvodů. Jo, to jsou strašní vlastenci, oni se musí nazývat vlastenci.
Tak to prostě je, zatím si stojí. Velmi často i proto, že získávají pocit jisté účasti při zvládání a řešení závažných společenských problémů. Nebo si nemyslíte, že tady máme společenský problém, jo? My ho tu nemáme, to, že nepotřebujeme agenty BIS. Jo? Já si myslím, že tady je sakra obrovský společenský problém. Sakra obrovský. Ale bez jediného agenta, ne? Já to nechci zlehčovat, ale víte, já to vždycky vidím, no. Služba nikdy nezískává své spolupracovníky sběrem kompromitujících materiálů, vydíráním nebo vyhrožováním. V tomto smyslu jsou jakékoliv násilné donucovací metody nepřijatelné. Tam to nepotřebujete. U těchto lidí nepotřebujete je vydírat, oni na nich to jde vidět. To jsou prostě egocentriční maniaci a na nich to jde vidět. To je prostě, jak kdybyste vzali fakt bandu sekuritáků, zkrachovali k existenci a řekli jim, hele, budeš 007. Oni prostě to slyší, oni jsou hrdinové sami pro sebe. Spolupráce občana se službou je výhradně věcí jeho dobrovolného rozhodnutí. Občana, který jako osoba jednající ve prospěch BIS pomáhá českému státu, je služba povinná chránit a za žádných okolností nevyzradit jeho identitu. Stejně tak je služba povinna chránit svého agenta před újmou na cti, zdraví a majetku, která by mohla vzniknout v souvislosti s jeho prací pro BIS. To znamená, pokud by ho teďka někdo naprášil, jo, tak jak se říká, jak on říká, bonzáci, parchanti, a dejme tomu, by začala policie šetřit to, co my jsme tady jasně dali a ukázali. Ale on je ten agent, on teďka plní úkol. Rozumíte? On ty věci, které udělá, to, jak máte třeba povolení zabíjet, nebo já nevím, co to, jo, máte prostě všechno, máte dovolené, a on, kdyby při plnění svého úkolu byl trestaný za své podvody, které udělal, protože měnit dary v půjčky je prostě podvod. A oni, kdyby ho za to začali trestat, stíhat, nemůžou, protože on plnil úkol. On přitom se k těm lidem musel dostat, tak on to udělal takhle, rozumíte? On se na to vymluví. Ale až jeho služba skončí, tak exekutor nebo nějaká jiná havěť nabere tady ty věci a bude ty lidi trásat a nikoho to nebude zajímat. Salamová metoda, dámy a pánové, a víme, že funguje. Takže zapomeňme, vytáhněme ty oči z písku a koukejme se dopředu. No, já jsem vždycky na straně, jak to čtu, ne? Protože vždycky to vidím. Vždycky úplně vidím ho. No a kde jsem skončil? Která by mohla vzniknout v souvislosti s jeho prací pro BIS. Ochrana agentů, tedy informačních zdrojů, je také jedním z hlavních limitujících faktorů, které brání zpravodajské služby otevřenosti před veřejností. To znamená, že vás nemůžou naprášit, nemůžou říct a oni musí být jo, inkognito. Sebe menší a zdánlivě bezvýznamná a nepodstatná zmínka vyslovená v kontextu určité aktivity či případu by mohla agenta dekonspirovat a následně ohrozit, jako, že, víte, jak to myslím, jako, jo, že by ho hned ukázali. I z tohoto důvodu musí BIS ponechávat leckteré spekulace svému osudu a nemůže dát veřejnosti jasnou jednoznačnou odpověď. To znamená, říkejme si tady, co chceme, oni to nikdy nevyzradí, nikdy nám to neřeknou. Jo, takhle to je. To je prostě fakt. Tak a pojďme si ještě říct teda k závěru některé věci. Jsou tady pozvánky Petra Bílého, nebo je tady pozvánka Petra Bílého do Hranic na zítřejší odpoledne, kde se mají sejít, já nevím, kolik lidí zase na nějakém, já nevím, kafíčku, pívečku, vínečku a mají zase o něčem jednat. Samozřejmě Petr, my jsme se o tom bavili, byl připravený, že tam teda nakonec pojede s tím, že tam zapne vysílání, abyste viděli a že těm lidem prostě přijde říct, hele, co tu chcete řešit, nic nevyřešíte, zase budete tady něco probírat a jsou tam pozvaní fakt jakože hodně, hodně lidí. Hodně lidí. Tady je prostě, tady píše třeba, já tady odpovím na jednomu, Mates, pravda, hele Helča, a vy ne, když je tady dehonestujete, pane Mates, pravdo, jo, zase jak kdybyste byl Patek Pečeňka, pravda, jo, vy jste všichni sama pravda. Já vám řeknu jenom jednu věc. Tenhle z ty vaše komentáře a tyhle z ty vaše snahy nabádat lidi k tomu, že někde někdo někoho dehonestuje, tak jste buď debil, který strčí hlavu do písku a v životě z něho nevylezete, protože nejste schopni přiznat, že tady jsou tito lidé, že tady BISka pracuje, anebo jste právě jeden z nich. Takže proto pomluváte a myslíte si, že Sogel vás zachrání. No tak to je 100% Pečenka nebo nějaký ten druhý idiot. To jsou ti BIS. Jo, oni takhle fungují. A prostě
mějme tohle z toho na duši, mějme tohle z toho na srdci, protože oni přesně budou hájit tyto lidi. Oni s nimi hold jsou navázáni a to je ten jejich gang. Proto říkám, že si myslím osobně, že čest, svoboda, respekt a tak dále může fungovat teoreticky jako nějaké jejich, jak to mám nazvat? Jako nějaké jejich... nějaké jejich... Jak se to jmenuje? No. Nějaké jejich školící centrum, kde ty agentíky prostě berou a nejsou zodpovědní jako státem, jo? Pozor, to už si tam oni dělají sami. Toto prostě všechno může být. Takže mezi náma, dámy a pánové, budou lidé, budou kopat, bude Černohorský kopat, budou ti jeho fanoušci kopat, budou kopat všichni, kteří budou třeba zmatení tímto, co slyšeli, uvidí. Nicméně to není o tom, abyste řekli a přišli, hele, to je policajt, to je BIS. Tady takhle zmyšleno to není. Je to myšleno tak, aby jsme pochopili, že mezi náma můžou být tito lidé. A stoprocentně jsou. Stoprocentně jsou, to ne, že můžou, oni jsou. Otázkou je, kdo to je. Já opravdu, když jsem tohle četl, tak jsem viděl přesně Černohorského a tyhle ty lidi. Třeba to bude číst někdo jiný a bude říkat, že jsem to třeba já. I tohle to může být. I já můžu jít dneska hlásit se k BIS. Ale víte, já už jsem přece na politického hnutí. Já budu kandidovat do všeho. Ne jako nezávislý, ale jako tady tenhle ten člověk. Tihle ty lidé nemůžou kandidovat do všeho. Ještě nemůžou být u toho politicky angažovaní. To je si myslím, i když to tam nepsali, jo, to bych chtělo pozjišťovat. Ale myslím si, že ne. Nicméně nebudou dělat to, že by učili lidi opravdu té přímé aktivitě. My chceme, abyste uměli všechno. Všechno, co umíme my, abyste dokázali se postavit a zhodit třeba i nás. Stavíme se těmto lidem přímo. My to neděláme jenom přes e-maily nebo přes úředníky a tak dále. My jdeme přímo za poslanci, přímo k ním, ale my s nimi nediskutujeme o petici. My jim přímo říkáme, že to tu je špatně. My přímo chceme vyvodit zodpovědnost těch lidí. Už tohle si myslím, a zase, mohl by to říct i agent. Jo? Ale říkám, už tady si myslím, že jde vidět, kdo opravdu něco dělá a kdo opravdu vždycky, jak se říká, zatáhne za nějakou záchrannou brzdu a odtáhne lidi jinam. Jestli mám pravdu, to se dozvíme asi jenom v případě, kdy bude muset BIS třeba vyložit karty. Jestli tomu, k tomu jednou dojde, to nevím. To jsou věci, které jsou prostě tajné. To je bezpečnostní informační služba. Ona je zákonem daná tak, že nesmí vyzradit ty lidi. Ale lidi tady jsou. Informace o tom, že jsou a můžou být a kdo jimi může být, jsou dané. Teď si jenom ty charaktery poskládejte. Poskládejte si to jako pucle a zkuste si dokázat v hlavě spočítat akce, spočítat jejich vyjadřování, spočítat to, kdo vlastně jaký je a zjistíte, kdo to může být. Já neříkám, že to jsou všichni. Ale dle mého, to je můj názor Václava Sogila, moje domněnka, je, že to je Černohorský, Smetana, Tarabová, Zítko, Peterková, kdo tam ještě byl? Možná ten z tého Valmezu, že by se k ním přidal. Kdo tam ještě? Z těch jako nejhlavnější, pak jich samozřejmě víc. A možná pár kočičáků. A možná všichni. Ale tohle z toho nezjistíme. Ale vím jedno, že pokud budeme dělat to, co oni dělají, nějakou paralelní druhou společnost, ve společnosti, v které žijeme, tak děláme úplné hlouposti, ztrácíme čas něčím, co v životě normální člověk neudělá. Normální člověk vám nikdy v tomhle životě nepůjde do paralelní společnosti. Proč by to dělal?
Mají strach, oni ani neví, ti lidi, co je paralelní společnost. Ani to nebudou zjišťovat. Ale půjdou cestou změny, kterou jim tady dokážeme vysvětlit. Klasickou. To znamená, my známe volební zákony. My víme, jak se můžeme dostat do toho cirkusu. A toto lidi uslyší, na to lidi půjdou. Když nás bude dost. Ale oni dělají všechno pro to, aby nás dost nebylo. Kdyby šlo SPD o to, co celou dobu říká, tak udělá všechno pro to, aby takové malé spolky, malé hnutí šli s nima. Podpořili je, protože ví, že i těch 1000, 5000, 10 000 lidí, kteří za nima jdou, jsou pro ně nesmírně důležití a jsou to hlavně co? Jsou to jejich spoluobčané, pro které to přece to hnutí nebo ta strana myslí vážně. Proto já říkám pořád, ať je to člověk, co volí SPD, ODS, pětikoalici dohromady, nebo kohokoliv. Máte tu dveře otevřené? Já budu rád, když s náma budete diskutovat. Můžete přijít, vy jste voliči. Vy jste byli ti, kteří byli třeba oblbeni. A můžou být mezi váma lidé, co se jim líbí, tady ty uchylné praktiky těchto některých subjektů. A samozřejmě ti, ale vy budete v menšině. Jo, ale můžete přijít, já vám neříkám, že nesmíte a můžete nás volit. Můžete se účastnit pod náma voleb. Ale musíte dodržovat ty stanovy, musíte chtít tady tohle. To znamená odevzdat tu moc lidem. Ne, že přijdete s vidinou toho, že vy budete ti, co budou o něčem kdy rozhodovat. Ne, smířte se s tím, že to bude na všech. Že to rozhodnutí, které budete muset jednou třeba vydat, tak to bude rozhodnutí většiny národa. A o to tady jde. Hnutí referendum, hlas lidu. Sogelovi, Bílému. Já už nevím, jak jinak to mám vysvětlit. A jestli to budeme vysvětlovat čím dál tím jinak, lépe, hůř, to já nevím. Já fakt nevím. A ani nevím, jestli tady tohle to bude třeba otvírající oči pro někoho. Já ať řeknu cokoliv, tak v jednu chvíli naseru hromadu lidí. Ale ve stejnou chvíli druhou, jo, část lidí potěším. A tak to je, dámy a pánové, tak to je, my jsme prostě každý jiný. Ale ty základní priority a základní nastavené věci musíme mít prostě v úvozovkách stejně. Musíme přece vědět, co je pro nás důležité. Pokud se shodneme na tom, že jsou to naše děti, naše rodina, naši blízcí, tak máme vyhráno. Protože v tu chvíli, co je dobré pro mě, pro moje děti, pro moje blízké, věřím, že bude dobré pro všechny. A když tímhle s tím půjdeme a budeme si to říkat, když vím, že facka bolí, ale také vím, že někomu dělá dobře, pozor, ale naštěstí jich není tolik teda, tak ale tu facku přece nezakážu. Řeknu, hele, facka bolí, ale zároveň musím dodat, ale někdy pohladí. Protože tak to je. Tohle to je pravda. A říkejte si, přetáčejte si to, jak chcete. Tohle to je fakt. Takže já nevím, jestli operuje BIS na vlastenecké scéně, je samozřejmě otázka do davu, jestli to je ten nebo onen, nebo jsem to já, nebo je to Peťa Bílý, to musíte sami. Sami musíte poznat. Určitě není Babiš z BISky, ten byl možná ze STB. A možná to jsou nějací jeho kamarádi, nebo jo, oni ani nepotřebují mít kamarády. Jestli je Pavel, generál, náš prezident, jestli je z BISky, to také nevím, myslím si, že ne, ale určitě byl v STB. Jestli byl pan Bělica v STB, to nevím, na to je moc mladý, nicméně ten by právě mohl být takový ten šéf tady těchto lidí. Přitom on ty prověrky má, on to bude vědět, kdo to je. On to bude vědět a chovají se úplně stejně. Jestli to byl pan Krkoška, nevím. Fakt nevím. Ale jedno vím. Ivo Vondrák, ten v STB, v Komančích určitě figuroval. Takže, dámy a pánové, udělejte si obrázek sami. Popřemýšlejte, já nechci po vás nic jiného. Já vám tady nebudu říkat, že to je ten a ten je policajt a Smetana je policajt. Já vám ještě ukážu, to je jeho fotka. To je prostě Superman, jo? To je už od pohledu, to je takový, a říkám to já, Sogel Václav, pozor, pozor, nechci, abyste si to o něm mysleli sami, bez toho, jakože já vám to říkám, ale pro mě je to totální hovado,
idiot a největší zmetek z celé scény. Já si myslím, že... Já nevím, už jenom pro... Já mám vůči němu totiž hroznou averzi po tom, jak se zachoval ke svému rodinnému příslušníkovi jednomu v těch nejhorších a nejposlednějších chvílích. A tohle je prostě moje osobní vůči němu. Ale tím vás nebudu zatěžovat. Mějte se pěkně. Popřeju vám dobrou chuť, až půjdete na oběd. Já jsem si ho dneska nestihl ani uvařit, takže dneska budu bez oběda. Ale mi to prospěje. Dám si rohlík. A nebo banán. Ten mi to nechali holky. Takže. A možná tam je i citron, tak si dám i citron, abych se tak nesmál jako idiot. Nicméně, podívejte. Nebudu to zažívat. Tady to je... My říkáme, co říkáme, budeme to říkat stejně, my neuhneme. Záleží na vás, kterým směrem se budete chtít vydat. A jak jsme to říkali několikrát, hnutí referendum, hlas lidu, já i Petr, pokud neumřeme, tak tady budeme. A budeme čekat na to a na tu chvíli, až lidé opravdu prozru a pochopí, že cestou ven tady z toho marazmu je jedině přímá demokracie tak, že se veškerá moc předá lidem. Protože do té doby budou uplatní a budou agenti moc dělat, co dělají, budou tady parchanti a jeho predátoři ze všech stran a to je prostě fakt. Jakmile jste uplatitelní, tak jste v prdeli. Ale neuplatíte celý národ, to prostě nezvládnete. To je můj názor, tak to vidím já, Václav Sogel, a zbytek je na vás. Takže já vám děkuju moc a přeju vám hezký zbytek dne.